Ahoj přátelé, zdraví vás Regolo a tentokrát je to úplně něco jiného. Máme tady poslední den v roce, takže já vás všechny zdravím, já vás všechny vítám a přeji vám, abyste si poslední den v roce užili úplně nejlíp, jak umíte. Ti, co jsou dospělí, tak samozřejmě s kapkou alkoholu, ti, co nepijí, tak k tomu aspoň čuchněte. A mládeži, vy si to užijte, ať u televize, u her, s rodiči nebo s přáteli, ale užijte si poslední rok úplně nejlíp, fakt, jak to jde. Čeká nás rok 2019, který bude určitě plný výborných věcí, plný výzev, plný novinek, plný zklamání, plný bolestí, ale i radostí. Ale my si to všechno určitě užijeme. Já si myslím, že rok 2018 byl velice úspěšný, minimálně pro mě. Stalo se v mém životě hodně věcí, ale pokud se budu bavit o tomto životě, o tom druhém životě, který vedu tady na síti, tak ano, myslím si, že se mi podařilo to, co jsem chtěl, takže mám obnovený partnera na YouTube, za to děkuji strašně moc vám. Potkal jsem tu výborné přátelé a musím teda hlavně jmenovat jednoho a to je Janza Play. Janza je úžasný borec, to je prostě výborný kluk, který ač si myslím, že už by mohl mít nosánek trošku nahoru, protože se mu na YouTube daří a jeho kariéra jde hodně rychle nahoru a já doufám, že půjde a že se nezastaví, protože mu to moc a moc přeji a pokud bude v mých silách ho nějak podpořit, tak to určitě udělám. A Janza je fakt výborný člověk, výborný kamarád a co jsem mu poznal, si myslím, že bude i, jak mi psal jednou, otec roku a výborný manžel, ale ne určitě můj. No, ale konec randiček. Prostě Janze je fakt fajn člověk a pokud ho ještě neodebíráte, tak určitě si najděte jeho kanál a sledujte ho, protože má výbornou tvorbu, streamuje, dělá videa, fakt super. No a pak ostatní kluci, samozřejmě Spike, super kluk, Maver, výborný kluk a Tom, Krtina, Zdestr a určitě ještě na někoho zapomenu, ale já už jsem to říkal v minulém životě určitě taky, ale v minulém videu. ještě je tam Aras. Na to nesmím zapomenout. A na Luci, která s náma taky hraje na Arku. No a všichni, co se kolem nás nějak točí a pohybují, tak všechny ty malé i velké prostě zdravím a užijte si. A dneska je to trošku něco jiného. Nevím, jestli jsem náhodou neměl dát před tohle video velkou hvězdičku. A je to totiž hra, která se jmenuje Najdi svého tátu ve sprše. No a je trošku, když to řeknu, lehtivější, ale pixelová. Což by snad nemuselo vadit. Takže, jdeme na to kouknout? Tak, máme tady nějakého siláka. A jdeme na to. Můžeme si vybrat, za koho budeme hrát, jestli Tomase a Magnuma, Richard a Lefty, Johnny a Robin. Tak já si myslím, že budu Tomas. Jdeme na to. A musím vlastně jenom pomocí šipek hledat svého tátu ve sprše. Tak, takhle jednoduše. Šup. A za chvilku začnou přibývat nějaký překážky. Ups, toho černého nechcem. Ne, že bych byl nějaký rasista, ale já hledám svého tátu. Tak.
Já doufám, že vás to pobaví, že vás to rozesměje a hlavně, že vás to nepobouří, sakra se ho nemohl trefit. Tak, kde jsem vzal tuhle hru? No, budete se divit, ale já jsem si ji nekoupil. Tohle je oblíbená hra našeho kamaráda Mavera. Ten mi ji koupil. Včera jsme se bavili, dělali jsme blbůstky a dostal jsem od něho tento dárek, takže jsem si říkal, že nemůžu nic jiného než vám to představit a že je to výborná šance právě tady na nový rok. Tak už tady máme první překážku. Takovou tu značku Bacha, klouže to a vodu, ta je nepříjemná, protože když do ní vlezete, tak začnete lítat ze strany na stranu. Tak, honem, najdi si svýho tátu, tady. Tak, za chvilku už to bude víc a víc nebezpečný. Už jsem zavadil od cedulku, tak. Už jsem hodně dlouho nehrál jenom na klávesnici hru. Tak. Hup. Tak, já jsem si dal mikrofon moc blízko a špatně přes něj vidím. Ops, dobrý, to jsme trefili, dobře, výborně. Pojď. Tady máme tátu. Up, tady. Tak musím překonat svůj rekord. Ups. Tak hop, pojď. Zase jsem tady do něčeho drngnul. A se, oh. Se táta schovává pod vodou. Musím vždycky kouknout prvně, kde je. Šup, tady nahoře, tady vzadu. Sakra, trefil jsem špatnýho tátu. Tak vidíte, že mám nové, ještě lepší skóre. Hrozná ptákovina. Ježíš Maria, co to hraju. No. Tak, zkusíme se vrátit tady. Ale muziku to má docela chytlavou. Tak, zkusíme tady tenhle mod. Zase přečteme nějaký vtípeček a jdeme na to. Já myslím, že zůstaneme s Tomasem. Tak jenom šipky, vůbec nevím, co tady budu dělat. Tam tu první jsem zkoušel. Jo, to mám na čas. Hop. Honem. Ne, mě se měnili panáčci. Otevřela se mi nějaká nový mídlo nebo něco. Tak uvidíme. Jdeme znova teda tohle. Tak teď mám tady černýho panduláka. Černýho. To ty nejsi můj táta. Tak vůbec nevím, co tam mám, co je tam s tím. Tady jsme něco dostali. Speciální body. Tady ne. Tady. Tady. Nahoru. Šup. Hopla. Ne, tady. Au. Zase tady máme to speciální mídlo. Hopla. Tak, šup, tady. Tady. Paráda. Valíme. Ops. Sakryš. A máme to. Ne, já teď nevím, který to byl. Dobře, trefili jsme to. Asi jsme to trefili, tak. Trefili jsme to. Teď nevím. Nestěl jsem čas. Ale nevadí, máme nové skóre 115, tak mě by docela zajímalo, kdo z vás tady tuhle hru už hrál. Tenhle mod bych zase přeskočil, zkusíme další. Tak pojď, zkusíme se tady dál. Tak, co tohle, že je to zavřený, tak. Tohle bude trošku něco jiného.
Jo, takže ovládá se šipkama doprava doleva, nahoru měníme panduláka a tím střílíme, tak jo, to je asi jedno, koho vybereme tady. Tak, jsem černý? Ne. Hopla. Pojď. Výborně. Ne, já jsem klikl úplně mimo a fuj. Ona ta hra totiž není přes celou obrazovku. Tak, tady. Výborně. Výborně. Tak, máme to. Super, tady. Změnit barvu. Šup. A se začíná zrychlovat. Ty jo, fofer. Začíná být fofer. Nestíhám mluvit, nestíhám reagovat. Je to strašný fofr. Sakra, o jednoho jsme přišli, o druhého jsme přišli. Ne! A 138. Kdo dá víc? Fuj. Tak co, kdy se mi otevře tohle? Ještě tu máme něco? No. Já myslím, že to zatím stačilo, co vy na to? Je to jenom krátké video. Je to krátké video ke konci tohoto roku. A užijte si opravdu oslavu, nechci vás zdržovat, já jdu taky slavit. Užijte si všechno. Všem přeji to. Nej, nej, nej. Úplně úžasný rok. Ať se vám splní vaše přání, vaše touhy a ať se vám daří. Užijte si to, podívejte se nahoru na oblohu přesně o půlnoci. Budu na zahrádce střílet ohňostroj, tak ho určitě uvidíte. Mějte se fajn, mějte se super a ještě jednou děkuji všem, kteří jsou kolem mě a děkuji hlavně vám, fanouškům, kteří mě podporujete. A doufám, že mi zůstanete věrní v příštím roce, protože já se budu snažit dál vytvářet pro vás nějaké videa, zkusím zase něco nového, uvidíme, mám připraveny nějaké další hry, které bychom mohli zahrát a tohle si myslím, že už znova hrát nebudem. Tak jo, mějte se moc hezky a krásný nový rok. Ahoj!